všichni před sebou občerstveni, tak dovolte, abych vás přivítala na dnešní akci, kterou jsme navzájem nazvali Mouchnický slaný mlz. Já jsem si dělala na Petra, je tady skoro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 mužů je tady, 8 s panem Branou, že? A jeden ještě přijde, tak mi to úplně znervozňuje, jaký mladý muž, když nás přišel navštívit. A takže vás vítám na Mouchnickém slaném mlsu. Vlastně je to v pořadí už druhá taková ochutnávka, že na jaře jsme tady měli buchty a tenkrát jsme se dohodli, že až bude jako trošku větší zima a bude chuť na něco jako na něco slaného, takže si uděláme jako další akci. Takže tímto se ta akce uskutečnila. Já mám strašnou radost, že jste prostě zase jako se toho chopili a že jste prostě přinesli, že jste přinesli vzorky. Máme tady toho, že si myslím, že to teda nemůžeme sníst, ale tak jako budeme pomaličku ochutnávat. Máme tam i nějaké červené víno, máme tam nějaké pivo, tak něčím můžete zalít. Máme tady pana Branu, který nám zahraje na harmoniku průběžně. Máte možnost si mezi sebou popovídat, máte možnost si sdělovat svoje recepty na ty dobroty, co doma děláte, a budu ráda, když se takhle 16. listopadu v sobotu podvečer dobře pobavíme v rámci možností. A teďka, aby jsme teda vůbec zjistili, co to tady vlastně máme za dobroty, tak bych vás požádala, abyste nám, ukážeme vždycky tu dobrotu, a kdo jste ji přinesl, tak bych vás požádala, abyste nám řekl, co je to za dobrotu a třeba i jak jste ji dělali. Jo, v podstatě záleží na vás, jak se budete cítit. Dobře, nějakých pár ingrediencí vynechejte a to bude prostě to vrozi tajemství. Takže jsme změnili to. Jo, ano. Ano, ještě tady Ivana dobře říká, že v návaznosti na to, jak minule jste říkali, že ať nesoutěžíme a to, tak jsem v podstatě teda přistoupila k tomu, že soutěžit nebudeme. Ale připravili jsme si to spíš tak, že každý, kdo jste přinesl nějakou dobrotu, tak od nás dostanete takový malý dárek. Takže nesoutěžíme, ochutnáváme, sdělujeme si dojmy mezi sebou, chutná, určitě bude chutnat všechno, určitě tam nikde není nic špatného. Takže začneme z kraje. Takže tady máme takový pěkný talířeček s jednou hubkama s pomazánečkou, to dělala Mirka. Kdybyste ještě chvilku vydrželi, jenom si to v rychlosti řekneme a pak už fakt jako vás nebudu. Tak to je tvarušková pomazánka z knihy od Břicháče Toma. Máme ji strašně rádi, protože je jakoby taková dietní a jsou to jenom postrouhané tvarušky, dvakrát žerve, osmahnou se na troše másla dvě cibulky a přidá se to všechno dohromady a ještě se tam přidá sladká paprika, drcený kmín a 3 stroužky česneku. A kdo má rád tvarušky, tak si myslím, že mu to bude chutnat. Určitě. Děkujeme. No, to mě nedávají. Takže Miri, ano, máš malý dárek tady, no, potom, tak asi vezme potom. Tak jdeme tady, to Viva přinesla, takže to je? Domácí lanční. Ze zdravého bílého masa s bučkou. Velice libový, až moc libový. Matějovi to tak chutná, takhle libový. Já mám radši malinko masnější, když je. Dá se výborně i osmažit, kdybyste chtěli po tom recept. Další vzorek od Ivy ještě tady. A každý teda za účast dárek. Ano. Tak všechno položím tady na stůl. A tohle jsou teda? A tady pošace jsou bagáčky s mletou klobáskou. Tam bych akorát řekla, že je to klobáska ostrá. Já jsem nechutnala, chutnal manžel a říkal, že to pálí. Jo, pálí. On má plechovou pusu, takže bude to pálit asi svědy. Tak ne, děti. Děkujeme. Tak, pak tady máme placičky. Placičky donesla dcera Karolína, jelikož máme tady plakala, moc se mu nelíbilo, tak odešli. Jsou to nějaký zelňáky, nevím, dělala to dcera, takže ochutnáme, jakže ji pak vezmeš skleničky. Tak. Pak tady máme sírovou roládu. Kdo dělal sírovou roládu? Já, mami. No, je to ona. Je to, takže je to sírová roláda. No, napažený sír, 20 deka v horké vodě, to se nechá. Se propíchne, protože se to dá nabát, rozválí, pomazánka je. Pomazánkový máslo, normální máslo, sír Appetito, paprika, sůl, pepř,
česnek, namaže se to vajcou vařené dvě, namaže se to, proloží se to šunkou, zapálí. Činky a nějaké jednohubky s pomazánkou a s oříškem. Jo? To je rohlík na tybě, pomazánkové máslo s česnekem a oříškem. Výborně. To mám recept od paní Mateliško. Ano. Tak, tady máme. To je moje. To je starosti. Jednoduchý listový těsto, je tam špenát a niva. Se na to nebem odslání, trochu česneku. Jo? Tak, já si dám. Aha. Tak se s tím. Tady čisto, tak já si ho sním. Tak, tak to jsem dělala já, to je pomazánka z dušené kořenové zeleniny, přidaná petrželka zelená, trochu majonézy, trochu francouzské hořčice, pepř, sůl a namazané na domácím rohlíku, který jsem vytvarovala jako bulku. Tady mám recept od Ivy Trhoňové, jsou to, jak se jmenují? Bleskové rohlíky. Jsou fakt bleskové, mám tady i recept, vzala jsem ho, protože fakt jsem ho dělala poprvé a byla jsem z něho úplně nadšená, tak mám ho tady, tak kdybyste ho chtěli, tak vám ho napíšu.